Pojď, pojď, hop! Hezké odpoledne z Matičního jezera vás zdraví Martin. A Martin. Dnes odpoledne jsme se sešli na Matičním jezeře, kde je kolebka pardubického hokeje, aby jsme zde s dětmi prožili nádherné odpoledne. Samozřejmě si to užívají i rodiče, kteří tady jsou s námi a pozorují své děcka, jak tady mastí hokej. A sami se i zapojili do hraní hokeje. Určitě to je velká zábava pro všechny. Můžeme tady pozdravit Radka, který to tady s náma organizoval. Dobrý den, zdravím diváky. Důvod této akce, proč tady máme, tak vlastně je to, ta myšlenka hlavní je taková, aby jsme se vrátili, aby děti viděli vlastně, kde se vyrůstali ty nejlepší hokejisti. Je to tak? A jak se s hokejem začínalo? Jak se s hokejem začínalo v minulosti? Můžete se podívat, jak si to užívají. Makají na plný pecky, rodiče pijí, myslím, čaj. Vypadá to čaj, v pořádku. S rumem. A děcka jsou plné radosti, tak to má vypadat. Pod krásným širým odpoledním nebem. Ano. Nad Pardubicemi. Krásné počasí, dneska jsme si objednali. Tak, a pojďme se všichni podívat, jak se to všechno seběhlo. Já jsem dal 5. Pojď, hele, pozor. No. Nahoru všichni! Nahoru! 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 Nah